Dobrý den, já bych vám rád představil akvarelovou kresbu ze sbírek Národní galerie v Praze. Pohled na Prahu z ochozu Týnského chrámu, který je dílem slavného vedutisty, grafika a kreslíře Vincence Morštata. Vincenc Morštat je právě považován za čelního představitele veduty v Čechách v 19. století. Je ovšem paradoxem, že svůj profesní život zasvětil právnickému povolání. A tak vlastně umění se stalo v jeho životě velkou zálibou, ovšem zálibou a vášní velmi intenzivní, se kterou také sklízel dobové úspěchy. To právnické a později také soudní povolání zavedlo Vincence Morštata do řady českých měst, která ve svých volných chvílích zachycoval, ale tu největší část jeho rozsáhlého díla, které tvoří stovky grafik a kreseb, věnoval právě Praze. Praha v jeho životě znamenala mnohé, v Praze studoval a v Praze také zahájil svoji profesní kariéru, když v roce 1825 na pražském magistrátu získal místo praktikanta. A právě z roku 1825 pochází tato rozměrná Morštatova veduta, jak nás spravuje dobový přípis na její zadní straně. Není jistě náhodou, že téměř ve středu té kompozice se nachází dominanta staroměstské radnice, protože právě tento objekt byl pravděpodobně tehdejším Morštatovým pracovištěm. Je třeba si uvědomit, že při tvorbě tak rozsáhlého a propracovaného pohledu bylo třeba, aby se jeho tvůrce opakovaně vracel na to stanoviště, ze kterého pohled vedl. A tímto stanovištěm je pravděpodobně místo pod severní věží Týnského chrámu. Vincenc Morštat si zřejmě tento svůj pohled připravoval řadou kresebních studií a také pro studium detailů a vzdálenějších pohledů zřejmě používal dalekohled. Ten výsledek, kterým je perokresba kolorovaná akvarelem, pak zřejmě vytvořil až ve svém ateliéru nebo ve své pracovně. Vincenc Morštat využil pro svůj pohled jihovýchodní světlo, které v podstatě odpovídá nějakým dopoledním hodinám, díky kterému vytvořil působivý kontrast mezi tím tmavým popředím a vlastně tím ozářeným středem celého výjevu. Ten výjev také dynamizoval tím, že se zaměřil nejprve na detaily těch architektonických prvků po levé straně, které kontrastují vlastně s těmi hloubkovými pohledy, z pohledy až na horizont, kde například po pravé straně můžeme vidět i naznačené kopce Českého středohoří. Rámování nějakého krajinného výjevu nebo veduty architektonickým prvkem bylo něčím, co bylo běžné už v umění kolem roku 1800. Ale Morštat k tomu nepřistupoval schematicky, ale s takovou realistickou věcností a zároveň se zdůrazňováním hloubky prostoru. A tím vlastně už předjímá pozdější fotografii. Pojďme se ale podívat na některé detaily toho Morštatova vyobrazení. V těch místech, kde Morštat stál, tedy v průčelí Týnského chrámu, je patrné, že zde ještě chybí novogotická balustráda, která obepíná to průčelí a tu zde vlastně ještě supluje nějaké provizorní zábradlí. To je docela zajímavý detail. Když se podíváme do Celetné ulice, tak je zřejmé, že Vincenc Morštat se zaměřoval i na takové detaily, jako jsou například sochy habsburských panovníků na Atice Sixtova domu, které jsou završeny motivem orlice. Hned vedle vidíme původní a už vlastně zaniklou podobu domu u Kamenné Matky Boží, který byl zbořen na konci 19. století a nahrazen štorchovým domem, který je známý hlavně svými monumentálními nástěnnými malbami Mikuláše Alše. Na té vedutě je celá řada pozoruhodných detailů, tak se pojďme zaměřit alespoň na ten samotný střed toho vyobrazení staroměstské náměstí, kde vidíme staroměstskou radnici ve své původní podobě,
která byla později nahrazena tou novogotickou, nicméně také již z velké části v roce 1945 zaniklou úpravou. Po pravé straně nás může zaujmout barokní Krenův dům, který, jak vidíme, původně zakrýval pohled, přímý pohled na kostel svatého Mikuláše. Kromě toho na Staroměstském náměstí Vincenc Morštát zachytil hned několik objektů, které už zanikly. Za pozornost určitě stojí slavná Krocínova kašna, ale vidíme, že už v této době neplnila svou funkci, protože byla zabedněna dřevěnými prkny. Možná o něco méně známým objektem než Krocínova kašna, který také Vincenc Morštát zachytil na své vedutě, je bývalý objekt vojenské strážnice, který zde dokonce doprovází i špalír vojáků. To byl objekt, který zanikl po roce 1848 a stál přibližně v místech dnešního Husova pomníku. My vlastně dodnes nevíme úplně přesně, za jakých okolností vznikl ten Morštátův rozměrný pohled na Prahu, ale je možné, že měl sloužit jako předloha pro nějaký grafický list, který nakonec nebyl realizován, snad právě pro svou celkovou náročnost a své značné rozměry. Nakonec při pohledu na to Morštátovo dílo nás napadá, že je třeba znovu a znovu obdivovat tu urbanistickou krásu a výjimečnost, unikátnost, kterou se Praha vyznačuje a kterou vlastně nestratila navzdory veškerým změnám a devastacím dodnes.